No tak dnešní utkání se mi hodnotí těžce, protože jsme nezískali ani bod tady. Utkání jsme začali, myslím, velice aktivně, měli možnosti k tomu otevřít skóre, bohužel jsme nic neproměnili. Potom vlastně z jediný střely na branku jsme inkasovali a je smutný, že tato situace rozhodla o celém osudu utkání. Náš výkon nebyl optimální a dneska prostě nám nebylo souzeno proměnit jakoukoliv brankovou příležitost. I ve druhém poločase jsme měli možnost na vyrovnání. Soupeř v podstatě nebezpečný nebyl, nevypracoval si šanci, ale jedna přesná střela rozhodla o osudu utkání. My jsme zklamaní z toho, že neodvážíme ani bod. Z mého pohledu zajímavý zápas. Myslím si, že diváci mohli vidět spoustu brankových příležitostí, jak na straně Čavky, tak i naší. My jsme byli trošku šťastnější, vyhráli jsme 1-0. Já v podstatě jsem v Uříně si nastoupil od úterka, kluky za pochodu poznávám a určitě jsme si něco řekli, to, jak bychom měli vstoupit do zápasu, tak by to mělo vypadat. Já jim osobně musím vyseknout pochvalu za obrovské nasazení, bojovnost a takové ty věci, ty maličkosti, jak já říkám, budeme odstraňovat postupně a věřím, že to za chvíli bude skoro bezchybný ty naše výkony. Já myslím, že jsme vstoupili do utkání velice dobře. Měli jsme určitě v prvních 20 minutách navrch, měli jsme dát 3 góly, které jsme bohužel neproměnili. Pak bohužel z jedné střely, která nebyla ani důrazná, ani zamířená, tak dali góla, hráli na breaky a myslím si, že jsme měli tenhle zápas do vítězného konce a neprohrát tady 1-0. První půli jsme tam měli, když pár jakoby hruších chvil při obrané standardce, ale jinak už jsme hráli docela jakoby, jako celek, no, už jako parta a už jsem z toho měl lepší pocit. No. Dostal jsem dobrou přihrávku a pak už jsem si už poprvé jsem si říkal, že budu střílet, ale ještě jsem chvíli vydržel a pak už jsem měl jenom možnost, tak jsem to zkusil a padlo to tam, no. Trenér říkal střílet, střelba nám chyběla, tak jsem to zkusil a štěstíčko, no. Tak ono jde o to, že ty míče jsou takový, jaký jsou, bohužel jsou pro všechny stejný, ale ten míč bohužel nejdřív letěl doprava a pak se stočil doleva a ještě tam zkouzl na tom velkém terénu. Šlo mi to pod rukou, jasně moje chyba, ale nebudu se jmenovat, moje chyba. Tak já víceméně jsem tady krátce a ten mančov chci především poznat. Každý hráč, který tady bude chtít zůstat, ode mě dostane šanci a samozřejmě já bych, jako každý trenér bych rád ten mančov posílil a přivedl bych sem nějaké hotové hráče, ale to je všechno víceméně, to záleží na jednání mezi mnou a vedením, takže to napoví nejbližší dny. Co já vím, tak ten přestupní termín je možný do 6. října. Já určitě bych byl rád, kdyby přišel nějaký hráč, ale v podstatě už v Lokovltavým B jsem se naučil pracovat s hráčem, který mám k dispozici, takže já určitě chci nejdřív dát šanci tím hráčům, který tady mám. Když samozřejmě budu cítit, že ten manšaft bude potřebovat posílit, tak v rámci možností vedení samozřejmě budu tlačit na to, aby sem přišli nějaký hráči.